Čau lidi, vítám vás u mýho dalšího videa a dneska budeme hrát Brawl Stars. A bude to tak trochu opening, protože když se koukneme do shopu, to není něco free. No to ale nevadí, protože co jsem to tam viděl v shopu, potichu a kousnu mě. Potichu a OK. Tak ne, že to je na samém YouTube, ale ono už je to i takhle tady mám. Jo, a lidi, jeden jsem koupil, jo. Ale nekupejte si to v shopu. Ani tohle. To se nevyplatí. A tady ten týpak prostě. Ale já tady tak státě můžou padnout 2 balery třeba. Jo, a tady nemůžou ty padnout. Dělejte spíš questy, protože to můžete dostat tu věc, anebo mapy. Takhle. To se vyplatí víc. A když tady nemáme boxy, tak zapínáme 0 Brawl a tam jsou boxy. Jmenuji se Spiky. A kdybych chtěl můj to, tak tady ho máte, jo. 8 G Q P 2 V J V U P. A v bravku ho mám G8 9 R C R 2 L. Jo, a mám IDčko. Taky. Kdyby se ptal, že kdo je tohle, tak to je můj tata, jo. On taky hraje bravko někdy. Kdo má IDčko prej, tak má tady furt tohle. A my jdeme na ten opening. No, nic mi neblikalo. Jo. Nic mi neblikalo. Proč mi nic nebliká? OK. 5. A prosím, ať to bliká až do 1. Tak nic. Tak nic. Tohle máme skin. Já jako miluju boxy. Protože tam je větší šance na brawlera. Na to o dost věcí než ve Star Prote. Ale to je fakt jako hrozný s tím, protože tady fakt mi nic nebliká, to je hrozný.
Ach jo. A tady tyhle jsou boxy, jo. Tak Star Drop jsem právě nechtěl. Tam jich je 10, ne? Jdeme o tom vždy takhle. No to je rychlost. Schválně si tam bude legendary. No nic. Žádný legendary, ne? Nebude? Boxy. Tyhle boxy se prostě nevyplatí. Spíš si dejte tenhle box. Počkej, tak si dáme Omega box. To je hrozný. Tady nic není. Tenhle box je lepší. Tam ten box je nějaký zabagovaný. Proč? Nepadne. To teda... Vidíte, teď kdybyste si všechno teďkon koupili. Teďkon, kdybyste si koupili nějak to pocud, tak by vám padl možná jenom skin anebo brawler. A